Dobrý den, vítám vás u sledování magazínu z Uherského Brodu. Začneme ho Tříkrálovou sbírkou. I letos jste mohli ve městech a obcích po celé České republice potkat na 50 tisíc koledníků v kostýmech Tří králů. Dle lidové tradice chodili od domu k domu nebo koledovali také v ulicích Uherského Brodu. Tříkrálovou sbírku pořádá každoročně Charita České republiky. Skupinky koledníků, doprovodné akce i distribuci pokladniček organizují jednotlivé místní pobočky, často ve spolupráci s farnostmi, školami či různými organizacemi. Co se týká Uherského Brodu, to bude nějakých 30-35 skupinek. Lidé se hlásí kolikrát na poslední chvilku. A co se týká celého Uherskobrodska, tak tam ty čísla dosahují až ke 300 skupinkám. Zahájení sbírky v Uherském Brodě proběhlo zasvěcením kříd a následným průvodem na radnici, kde místostarosta Petr Vrána spolu se starostou Patrikem Kunčarem přivítali příchozí koledníky. Já vás tady vítám na radnici města Uherský Brod a chci vám moc poděkovat, že jste přišli tak jako každý rok koledovat i na radnici. Je to pro nás velká čest. Zhruba desetina výtěžku připadne na rozvojové projekty v zahraničí nebo bude využita v případě humanitárních katastrof. Zbytek peněz využije místní charita na své projekty. Máme několik záměrů a většinou je to podpora seniorů, našich služeb, které charita poskytuje. A možná taková zajímavost, máme takové dvě služby, které nedávno vznikly. Jedna se týká dluhového poradenství, která pomáhá lidem, kteří se ocitnou v dluzích. A druhá služba Centrum seniorů zase pomáhá lidem osamoceným, starým osamoceným lidem, kteří jako nemají, kdo by je třeba navštívil nebo nikoho, s kým si povykládali. V loňském roce byl výtěžek sbírky na Uherskobrodsku více než 1 300 000 korun. Podle organizátorů není až tak důležitá výše výtěžku. Jde především o setkávání lidí, že si popřejí vše dobré do nového roku a radost z pomoci. Ve městě žije kultura naplno a důkazem toho je také zvyšující se počet návštěvníků. V Domě kultury je připravený bohatý program i na leden a na své si přijdou milovníci divadla i plesů. Každý rok se snaží Dům kultury v Uherském Brodě vymyslet program pro širokou škálu návštěvníků. Proto se jeho sál plní divadly, koncerty, ale také plesy. Zahrát a zaspívat si sem přijíždí umělci z celé republiky. Za loňský rok jsme měli teda hodně více akcí než za předchozí roky. To už jsme poznali, když jsme teda ukládali složky za ty pořady. Návštěvnost nám, chvála Bohu, stoupá taky hodně. Lidé se začali vracet především na divadla, ty je lákají. Máme teda velmi atraktivní tituly se u nás hrají, takže tam máme spoustu představení vyprodaných nebo téměř vyprodaných. Úžasné byly i třeba koncerty Olympiku, Petru Janu. Olympik jsme dělali dvakrát, Petru Janu, tam je taky velký úspěch. Teď jsme měli úplně vyprodaný vánoční koncert Petra Bendeho, takže můžeme pochválit Broďané a okolí Brodu jsou velmi aktivní kulturní návštěvníci. Tento měsíc bude patřit především divadelním představením, ale také plesu. V pondělí 15. ledna se na scéně Domu kultury objeví Václav Vidra, Jan Šťastný nebo Jana Boušková ve francouzské komedii Rukojmí bez rizika. V sobotu 20. ledna zaplní sál především tanečníci na dalším reprezentačním plese města. Tradičně nám bude hrát Panorama Band, kapela z Brna a okolí, velice dobrá kapela. Před tančením má na starosti folklorní soubor Jakub a Klub společenského tance Nedílkovi ze Zlína a jako host tady bude vystupovat a zpívat herec a muzikálový zpěvák Radim Šváb. Zkrátka nepřijdou ani děti. Pro ně je připravena pohádka Rákosníček a jeho rybník, a to 24. ledna. Z dlouhodobého hlediska se ale návštěvníci můžou těšit také na dvě unikátní vystoupení. Do Uherského Brodu totiž zavítá vokální seskupení Čtyřtet nebo dámské pěvecké trio Opera Divas. Opožděný vánoční dárek dostali děti v Uherskobrodské knihovně. Od nového roku nemusí platit roční členský poplatek a ušetří také 20 korun za čtenářskou průkazku.
Knihovna Františka Kožíka má pro všechny malé čtenáře příjemnou novinku. Od nového roku jsou děti ve věku do 15 let osvobozeni od čtenářského poplatku. Navíc každý stávající, ale i nově přihlášený dětský čtenář má registraci na rok 2018 úplně zdarma. Je to dárek, říkám si, že děti to, co dostali knihy už pod stromeček, tak určitě mají přečtené, nadchly se a chcou pokračovat v četbě, tak od nás dostanou po celý rok takovýto dárek. Takové překvapení po Vánocích dostali i Amálka s Klárkou, které chodí do knihovny pravidelně a nejčastěji jejich cesty míří právě do dětského oddělení. Na nejoblíbenějších knihách se shodly a nebyly jediné. Deník malého poseroutky nebo Deník mimoňky totiž patří mezi nejčtenější knihy dětského oddělení. To je jakoby o takovém puberťákovi, on zažívá spoustu trapasů a nebo nějakých tíživých situací. Ze všech knížek v téhle knihovně mám nejradši Deník mimoňky a je to o tom, že holka Niky zažívá různé dobrodružství i nějaké trable a trapasy a do toho všeho se jí plete její nepřítelkyně Mackenzie. U větších čtenářů si našel oblibu především román Radky Třeštíkové Bábovky. A je divu, že jsme ji v knihovně vůbec objevili. Čtenáři si ji totiž přehazují jako horkou bramboru. A jaké další tituly dominují v oddělení pro dospělé čtenáře? Pokud si pamatuju, tak to mě překvapilo, z nejčtenějších jsou čeští autoři. Je to třeba Deník aristokratky, nebo potom jsou to severské detektivky, ty se hodně prosazují. Ale nesmíme zapomnět také na časopisy a noviny, které se taky hodně čtou, jak v dětském, tak v dospělém oddělení. I když jsou čím dál více populární elektronické knihy, Uherskobrodská knihovna o vášnivé čtenáře nouzi nemá. Dohromady si totiž na všech pobočkách můžou vybrat z více jak 650 tisíc svazků. Z Uherského Brodu je to pro dnešek vše. Děkuji vám za pozornost a příště se těším na viděnou.